A, u, a, i, a, o, a, i, a, o, Ahoj, já jsem Denča a já vás vítám u dalšího videa a dneska tady jsem společně se Zikou Čauko. A Portem. Čus. A dneska tady máme Nikdy jsem. Bylo to blbý? Úplně jak robot, že jo, zní, že jo? Ty jsi můj brácha. Já jsem s bráchou jednou točil video, víš co? A on je... Tak ještě jednou, prosím. Ale to řeknu si úplně stejně. Ale to bylo super, já jsem se hned prostě usmívala, keď si začala, to se mi páčilo. Ale vy když jsem vás ostřel, jak jste seděli takhle, jak sedíte takhle. Nie, já jsem seděla. Já se nepůjdám šli. Já jsem. Na Instagram jste nám psali věty typu nikdy jsem třeba nesnědl celou pizzu a my některé z nich teda vybereme a bude to trochu speciálnější, protože tady nebudeme mít alkohol, protože jsme slušní, alkohol nepijeme. Tak tady máme jelly beans, fazolky a bude vlastně o to, když někdo danou z těch věcí dělal, tak si tady zatočí tady touhle ruletou, nebo jak to nazvat, a dá si danou fazolku a pak se z toho zableje. Nie, dúfam, že nie, ja tu nebudem blinkať. Iba dúhu, keď tak. Čo je? Jednorožci vlastně mleli jenom duhu. Nikdy jsem neobjala žádného youtuberku. Jsem věděla, že to vybereš. Já jsem ho objela před chvilkou. Ja som objala, však to je samozrejme. Třeba Majka. Hoci koho, normálne, však aj Denča, teba som dneska objala, takže... Já si pamatuju, že jsem se s někým objímal určitě na tom, jak se to jmenuje. Na Centubu. Aha. Ale tak kdo si chce první zatočit, hele Zika, tady poprvé v mém videu. Proč zatočit, to si normálně vybereme z toho, ne? To budeme zdržovat se tady tím. Vážně? Tak... Ty prostě rovnou si s tou vylovíme, jakou chceme. Asi. Tak nebudeme točit. Tak si můžeš vylovit, ale nedívej se, jo, ať si před... Okay. Ty hnědý jsou nejlepší, protože oboje... A počkej, ještě to ne. Mám se pozrieť? Ne, vezmeme, jo, si to no. Vezmeme si to to je naraz. A mám se pozrieť? Môžem sa Ty jsi pozrieť? vzal to nejlepší. Jak mám vědět, že to je nejlepší? Ideme? 3, 4. 10. Jo. To je dobré. Tu ty fruty. Já mám to psí žrádlo, nebo co to je? Ja mám mango, asi. Já mám psí žrádlo. Počkej, jaký jsi vzala? Tohle, psí žrádlo. Kdy to budeš plivat, můžeš to sníst? Já to sním Pak a ti pak ti nedám dám pusu. pusu. A ne, Filip říkal, že jí doma žrádlo, jo? Jsi posílal video. Si jedl od Čo? Musím si dělat srandu jenom. No jasne, Bo pro video. Teraz A to úplně to je zakrýva. cítit strašně. Čukni si. Že jo, to je moc. granulky. To nejsou granulky, to je Mango. kapsička. Mango. Mango! Mango! Mango. Tančím tango. Jo. Nosím tanga. A je to sranda. A já neumím žádný rým. To bolo dobré. Môžeme ďalej ísť. A.k.a. Nikdy jsem nepoužila kondom. A jak jako použil? Prostě použila si na to, na co Jo. se používá. No tak já ne. No, tak nie. No. Jakou máš? Hej, počkej. No Kolik ti je? No však 19. Počko, mám zase tu ty fruty. Filipe, ty to všechno víš, to dobrý. A jak vím, to není podle barev, co je hnusný a dobrý. Každou barvu máš jedno hnusný a jedno A dobrý. víš to tuty fruty. Na cože? Tutti frutti. Strašně z tebe cítí ten. Dobrý, ježiču další. Sieš rádio. Nikdy jsem si nerozbil mobil. Já myslím, si Akože rozbil, že až úplne, alebo tak, prostě že zničil, sa ti prostě rozpadne zničený. baterka a toto až tak... Prostě ne, že si třeba úplně křupl ti displej, prostě A že... to asi nie? To asi nie? Ty nikdy jsi neměla křuplej displej? Já do té doby, než jsem měl iPhone, tak jsem taky nikdy neměl rozbitý telefon, jakože Ale hodně. som nemala. Ani tento nemám rozbitý, mne ukradli iPod, ale tak... Tak třeba nezničil se ti aspoň, že třeba přestal ti fungovat foťák nebo displej, nie, nic. ja som úplne v pohoda. Já už jsem starala do pusy, můžu kousat? Zubní pasta, ale ta je dobrá. Pojď, co to je? Hej, víš co, ty si vem zubní pastu, aby si prostě vykompenzovala prepálila, ten ten. vieš. Co je tohle? No, to jsou šuše z nosu, ne? Nie. Ukáž to. Co to je? To je, ja neviem, Ale to ukáž? chutná jak šušeň. Tak, možno. Tak je to šušeň. Ty víš, jak chutná šušeň? Tak jako dítě, ne, tak poklad.
Ty jsi taky pokládal. Uj, ale proč jsem měla přišrádlo a šušeň? Tancuj, nebo Jak co se děje, je, máš zavřený oči a směješ se, tělo o tělo se hřeje a občas mám pocit, že tě znám jenom přes grafiku, jen přes grafiku, jako program. možná Bychom to spolu měli zkusit naživo, trochu fyziku, a tě poznám a ua i Dobrý, takže další. Co to robím? Nikdy jsem, no, jsem četl. Nikdy jsem nic neukradla. Čo, vy kradoši? Normálně víš co? Vy čo, no, veď pred chvíľou. Co? Toto nie? Co? Tamto nie? Já jsem toho neukradl, jsem to koupil. A co? Jo. Já jsem kradl ve školce hračky a běla jsem se domů. A ještě jsme, když jsem Ty chodil vole, děláte si prdel, to jsou blitky. To je jedno, já to dořeknu, to je zajímavější. No. Já jsem prostě ve školce kradl hračky, plišáky a bral jsem si je domů. Ano. A potom jsem ve škole, jsme měli takovou, jako, že mohli jsme si tam koupit sladkosti a takovýhle věci. Ano. No a to bylo prostě budova nebo místnost, která byla oddělená a tam prodávali učebnice a tam pracovala jedna prodavačka. A vždycky jeden z nás šel, že chce nějakou učebnici a ten druhý si tam nakradl věci a odešel. Tak jsme to dělali. Také podvody a my jsme- návody. A my jsme ukradli věci třeba za 10 korun dohromady, že jo? Já nevím, Jo. jestli můžu říct, co jsem ukradla. Já vám to řeknu a nevím, No. co vám dám. Já jsem, něco vím, tak jednou v obchodě jsem, tam jsou takový ty drahý Kinder bonbony, víte, za 60 korun. A já jsem je jakože moc neměla a zajímalo mě, jak chutnají a byly prostě strašně drahé, dobré, chutnaly mi, tak jsem si jeden vzala. Ale to je pravda taky. Ale já už jsem nikdy nekradla. No, to je. Ale fakt, mami, tati. No, Ahoj, to mami a pořád. tati, ahoj. Ahoj. Mám vás ráda. Jsme v solnej bani, Jo. dolujeme sol. Nikdy jsem svému kamarádce doma nevzala nějakou drobnost a nevrátila ji. Kamarád mi ukradl Co? PSPčku. A však to je podobné jako to. Já jsem asi nic. Ale- Já ne. Kamarádu jsem si Ne, a to je ukradl. blbé, že kamarátovi prostě dá, čo zoberieš, to je také... Jako třeba jsem mu něco sežral doma. No, ale tak jako jedlo. Jo, já vím, že jsem kamarádce pořád chodila do ledničky. Vždycky jsem přišla, a čau, tak se rovnou Ne. Kamarád byl u mě na narozeninové oslavě, tak mi ukradl z PSPčka SD kartu. Já nemývám narozeninový oslavy. Já jsem měl poprvé v životě. Já budu mít na 18. Ne? Dobre, všetci by sme mali zatéskať. Co ještě na 18, ne? Oslavu. Jo. Mě pozvu. To bude tragédie. Nikdy jsem neusla na záchodě. Hele, Čo? usla jsem na záchodě? No, když jsi se nevolala na Jo, Messenger. takže usla jsem na záchodě. Ja nie, vy čo ste za... Ja som asi nejaký mimozemšťan, ja som... Já jsem neusla na záchodě nikdy. Ja som mimozemšťan. To som Akože ja niečo som dobré. zaspala na všelijakých miestach, ale na záchode nie. Co to zase je? Co jsi dělala? to je? Bílý, není to kokos? Ne, to je, jo, je to kokos, Kokos. anebo to je vejce z chmějí. Oh, Ty vole, já mám Chudák. dobrý kombinace. Tak dejte mi aspoň like. no. Dáme 100 000 lajků do 24 hodin! Nikdy jsem něco důležitého neslíbila a i tak jsem to neudělala. Co zase díváš na mě? Jo, ty si to vem jako. A co jsem udělala? No, hodně věcí. Ale si- tak to prostě asi udělal to každý, každý, ale ty jsi to zase Asi vem si. každý, no, Vidíš, ale... jak si bere. Ty si zase bereš tu modrou, ty si tu modrou bereš pokaždé. Ne. Filipe, dej vratí tam zpátky, on si pokaždé bere modrou, protože ta je obojí dobrá varianta. Není, je to zubní pasta, to je hnus a potom tam je... No čo? Je obrovský, ale prostě on si pokaždé bere modrou. A ja, ale tak ja neviem Ale- proste... Je to, můžu si ji vzít, No, já jsem ne, jenom ale- chytrý, nebo nejsem chytrý, jsem vychcanej, dobře. Ja neviem ani čo som akože takto, ale každý asi niečo slúbil, ale to by sa nemalo, to by sa nemalo. Akože Blueberry beriem si nebo nejakú, takový, to je žlté, počkajte, ja sa bojím. No to je zubní pasta? To je niečo divné. Chutí to jak stena a neviem ako chutí Než do stena. ponožky? Neviem. Je to žlutý? Je to kokos? Je Takže to ponožky. Asi hej. Ale tie ponožky sú v pohode. Tak byly to ponožky. Ja som už aj minule prišla na to, keď som jedla naposledy toto asi pred rokom, že aj, Nebo to na Kravskom v Ostravě, jak tam ty aj holky vtedy, rozdávají, že ale jo? ešte inokedy, že aj zlé chute sú pre mňa dobré, ja som asi divná. A teda nie všetky, hej, ale Třeba ponožky. zvratky, No, to snopné. nie sú dobré, no. A příště už si nebereš modrou. Beru si co chci. Nikdy jsem neskákala na trampolíně.
Já jsem skákala. Skákali jsme asi všetci, nie? Ne, ale nikdy. Prestaň. Tak tomu nevěřím. No já jsem vždycky skákal na trampolíně. No tak ne, přes roky. Já jsem z toho vždycky bál, jsem nikdy neskákal na trampolíně. Vážně? Nikdy. Já bych mu nevěřila. Protože kamarád skočil, udělal salto. A se mu dačo stalo. A já jsem nikdy jsem nebyl ale na to trampolíně. poznám také traumy. Hele, možná když jsem byl malej, ve školce jsem byl takový ty malinký, takový ty úplně jak to ani neskáče nahoru, to nebyla ani trampolína, to bylo jenom prostě tak vypadalo a děcka na tom skákali. No tak to jsem Já jsem skákala. Jsem dobrý lhář. Ty! Nedívej se, jakou si Tohle si berem. vemu zase mi takhle. Filipe, A nesmíš tohle se se nám bude dívat. jedno. My se berem poslepu. No ale já Já jsem mám zubnou pastu. Je to bělé. Čím? do prdele, to Ty smrdí. vole, já mám zase nějaký snopel. A co může být zelená? Limetka, co jsi měla předtím? Nevím. Německu. Sprchový šampon. Haha. Fuj. Ukaž to, kolik tam je? 2 jenom, já jsem řekl. Ty vole, to je pak jak... To je paprika. Ty si Ty to je nevymýšlej. paprika. Já tam nic necítím. Ty to je jak paprika. A ty si paprika. Že to je paprika. Ale ty si paprika. Okay, nalípi se to. Ale ty si paprika. No dobrý. Nikdy jsem nikomu nedal do pití nebo jídla projímadlo a následně neschoval toaletní papír. Ne, já jsem akorát Ne. sůl. Taky. Já jsem hodná duše. To je až hnusné. Já tohle kamarádům nedělám. Ale natušal si projekt na Segru, jak si rozbila telefon. Nikdy jsem si nic nezlomil. Ne. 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 Ty jsi měl přece zlomený prst, Ty neříkal si jsi něco. neklám. Zlomenej. Zase klame. A ty Ne, jsi říkal, nikdy že jsem jsi nic měl? zlomenýho. No, Ne. měl jsem naštíplej poslední článek u prstu. Ja Ty som jsi- mala ty, okay. nedávno narazené, že pomliaždenú nohu, ale to nie je zlomené. To jsem měl taky, že jsem měl přetrhaný vazy a vykloubenou jsem jí měl. Nikdy jsem neprospala celý film. No, Tak je- No, Jako takhle možná. jedu na Craftcampu minulý rok, když jsme ještě s Denčou to byl nebyli, nudnej tak jsem jí film. pustil film, který se jmenuje Truman Show. A není to nudný film. je to super som ani film. nepočula o tom. Jim Carrey tam hraje. Ono to je Já vlastně, jsem byla počkej, unavená. ono to je o tom, že prostě on otec prostě svého syna dá do nějaký velký kopule a od jeho narození to je všechno reality show a všechno se to natáčí Aha, a tak to je lidi v zajímavé. okolním světě to vědí a on to neví a on si prostě myslí, že v normálním světě až potom a nějak na konci se prostě v tom filmu jakoby dostane z toho tak. světa a zjistí, že vlastně jakoby je jenom no to součástí super. reality show. Všichni kolem něj jsou herci, ale on tam je jediný Ano. prostě reálný a je to celý o něm. Ale já myslím, že zrovna v ten den jsme byli vzhůru nějak do 5 do rána. Byli no, to Do bylo, 5 do rána. a my pak jsme byli do jsem 5 do šla. rána a prej, Denča prej. Hele, takový, půjdeme někam, jo, půjdeme, počkej. A za 5 sekund spadne telefon a najednou spí a já co? A Katně asi No, nikam ne, ne. Mne sa to stalo tak, že som videla začiatok toho filmu, to bol taký horor a ja nemám rada horory. Úplne sa A to dej volá, si- že pach krve. Poznáte to? Pach Ja krve, som- nie? Něco mi to A dačo to úplne, ja nemám rada horory a ja som ale zaspala pri tom nebo horore. A neprospal se, A no potom až na konci som sa zobudila. No, tak to takže se asi, počítá. ja som Dobrý horor je Já jsem hasí a usínal v kině u Hobita 2, myslím. To je, nie! Tvoj můj život už nemá smysl. To je dačo hnusné. Hej, a já tady jedu úplně v pohodě, ne? Já mám nějaký zvratky od A já si. Ale to fakt zle. Hej, potom sníte ten obsah. Nikdy jsem se s nikým nerozešla. Nebo nerozešel. Ne, nerozešla, tady napsaný jenom. No, nebo nerozešel. No rozešla, no. Keby raz. Nerozešel ale ses nie, někdy s akože- někým? To je inak fakt zlo. To čo je? To je hnedé. Ja sa obávam. No, tak to je to přížrádno nebo čokoláda. Viete, tie vzťahy, ja vám poviem normálne takto verejne, nie že dámstvo, ale Já mám vajco zase. ja mám dačo čokoládové. Ja som úplne sa, nie že hnevala, ale ja som mala ako by nervy na ľudí, čo po mesiaci proste spolu chodia, alebo tak úplne, že OMG a potom sa rozídu a mne sa to stalo. A úplne som sa na seba, najhoršie je, keď sa hnevate na seba, teda ja to strašne neznášam, takže už chápem z časti tých ľudí a z časti je blbé sa dávať do vzťahu s niekým len preto, aby ste boli vo vzťahu. Takže toto ja nerobím Je blbý prostě bejt s někým jenom pro pocit momentu, že někoho má. Áno, A presne. tohle to, jak říkáš ty, že jsem si dělal prdel z těch lidí, No. tak já jsem byl úplně stejný a potom, hej ty vole, ono to je fakt na hovno. No. A že fakt mi bylo na hovno, a úplně jsem to dělal, ale i tak ty lidi, vole, prostě nemám rád, že jsou takový přemotivovaný některý.
No. Ale úplně no. Tak sme si povedali. Takže sa nerozchádzajte, choďte s takým človekom, alebo buďte s takým človekom, ktorého fakt máte radi a buďte s ním dlho. Na čo je vám mesiac? Proste zbytočne stratíte mesiac, na čo? Mohli ste pozerať YouTube. Radši zraďte 3 roky, než měsíc. No, takže tak. Ale tak musíte sa učiť aj na chybách svojich aj iných, takže tak. Dobre, poďme ísť ďalej. Taký... Jupiter, lalalala. Nikdy jsem nenadávala ostatním youtuberům. Fú. Youtuberkám. Ako počkej, asi Tak nie. jako když Jako asi jo, ale ze srandy když jsem docela kouzl. když Filipovi řeknu, že je debil. Tak čo sa, ako, kde je tá hranica, vieš? Ale tak jako by každý z nás nadával i ze strany třeba, a jenom řekl, ty jsi hlupák nebo něco. Ja asi nie. Nebo blbost, ale jinak ze strany s někomu vyvedou Ale nadávať, akože je rozdiel, keď nadávaš, že úplne, že... Ale asi myslím, My jako, že máme fakt rádi. vyloženě nenávistně třeba asi Jaj, tak. pomlouvat asi třeba, Aha. nebo tak. Ne, jo. to asi ne. A to je iné slovo pomluvať a nadávať. Nikdy jsem neviděla jednorožce. To tam není po prvé a po druhé... Viděla jsi někdy jednorožce? To tam je? No však jasně, že No jsem tak viděla. Já jsem taky na obrázku viděla. No ne asi, takže Tak já si si můžu dát taky dám. všichni. To je úplně jasný. Vidíte mě, já Ale jsem to jednorožec. prosím. Já jsem jednorožec. Filipe, fakt Dobrý, já si si to Já mám video. zle. Já to nekoukám, já to nekoukám. Tak já ti to dám znova. Počkej, já to nekoukám, nech mě. Spadla už ta hnědá, ty vole Filipe. Ty Podejte, vole Filipe, já tě fakt nesnáším. podejte mi to. Prosím, Filipe. prosím. Jo, cože máš? Něco bělé a něco zlé. Já taky něco bílý. To Tak. bude podle mě Já mám Slimáčik. ne, slepičí vejce schnilý. Aha. Bylo to hnusné. těch slepicích vejc už tam bylo hodně. To už nemůže být. Dát si do to je? toho. No, Žuvačka. Živíkačka. Trublietka. A já nevím, Řežicha. Počkej, není to třeba Řežicha. kokos. no tak dej do pusy ještě. No. Ty ani nevíš, co to je a hned vypluváš. Nebuď slabý. Fuj. Víš, kolik já jsem toho... A já nevím, jestli vejce. To nepoznám, jste Tak to to dej špatný. do pusy. Nikdy jsem neměla vztah s nějakým youtuberem, youtuberkou. Mě zajímá u tebe, no. Preto si to dal, že? Mě tam bylo hned Tak po ono noze. to je tak, že s jedným človekom... Majo Seman. Ale my sme spolu nechodili nikdy. Takže, ale mali sme sa akože radi, aj sa máme radi, ako kamaráti Kamaráti z veľmi. východu. Ale viete... A to my- jsem vždycky chtěl. Čo? No, Nie, tak jsem ale- potkal ničo. Takže je to... Ja som zložitý človek na vzťahy, takže mne ani, nie že nevolajte, ale ja som veľmi zaujímavý človek, taký mimozemšťan, takže... Hej, ale vzťahy- mě třeba, já tě nechci urazit, ale prostě já se nedokážu představit, že ty s někým chodíš. Já si to Oh, nedokážu to je- představit. Nedokážu, prostě jsi taková, že prostě nejjednodušit je můj přítel, víš co, že prostě ti stačí ten jeho roh, víš Ale co. ty ma poznáš iba z tej jednej strany, to je to, že ľudia proste... Ale ma ne, poznajú celkově, když tě úplne- vidím i normálně, třeba když jsi jako taková víc vážná, tak si prostě stejně nedokážu představit, že ty s někým budeš. Já jo. Jako ne, že bys na někoho neměla, ale Ale som prostě mala neexistuje práve, že člověk, který Áno. prostě je by takovej... ma pochopil, že... A ne, ono jde o to blbé. pochopit, ono jde o to prostě, aby Aby to vydržal. vůbec, aby ty si, jako by, víš co. Ja som niekoho Já si třeba nedokážu ale primula. představit, že bys měla děti třeba. No, to bolo zaujímavé, že poďte sem. No a bereš si teda... A ja mám rada deti. Nie, vlastne nie, takže nie. A jo, vlastně teď jsem se nahrál na smeč. Čo? No ale modrá ne, modrá se Teraz nepočítá. bude zlá príchuť. No, teraz tak si bude vezmu zlá tu modrou, tak príchuť. si skončila. Aha. Tak já si vezmu tu růžovou, tu jsem ještě neměla. Já to byla jenom se zvratky nebo něco. Já mám šampon. Ja nemám nič. Občas. Já mám šampon. No, podám, to si daj celé úplne, že... A máme tady soutěž. Napište Je. do komentářů nějakou vtipnou hlášku. A ta nejlepší, která se mu bude nejvíc líbit, tak Vyhraje obsah tady to. dostane obsah tady toho croissantu. Ktorý je veľmi... Naše DNA tam je a paprika. Jo. Life. Tak jo, z dnešního videa je to všechno. Já doufám, že se vás aspoň trošku líbilo. Pokud ano, tak určitě můžete zanechat like nebo nějaký pěkný komentář. A v popisu videa budete mít 2 kanály tady těch. Oh je, vôbec nás nepoznáte. Takže se tam určitě podívejte, kdybyste je náhodou neznali. Užívejte zbytku prázdnin, mějte se hezky a u dalšího videa ahoj. Chicka, chocháky. Kúkaj.